moji drazí a milí, já vás zdravím u nového videa. Abych vám trošku dala pokoj od všech těch vyráběcích videí, co se týče Vánoc i svatby, tak jsem se teď rozhodla natočit video, které se bude týkat takového doporučení nebo takové zajímavostky. Oslovila mne jedna taková milá slečna z Amazonu a chtěla se mnou navázat spolupráci. Já jsem si samozřejmě řekla, proč ne, takže ano, tohleto video je s produktem ze spolupráce. Jedná se o krásnou věc v tomhletom balíčku. Já už jsem samozřejmě balíček rozdělala. Rychlost dodání byla poměrně rychlá, odhaduji, já nevím, 4-5 dní. Krásně zabaleno, tuším dodala Česká pošta, ale tím si úplně jistá nejsem, protože já jsem balíček nepřebírala. Takhle jsem to odpárala, rozevřela. Rozevřela a pokračovala dál. Byla tato další krásná obálka, kterou když otočíte, tak vypadá takhle krásně, nádherně. Jak jistě už asi tušíte, jedná se o takový deník nebo spíše fotoalbum, které si můžete vlastně dotvořit sami. Došlo to opravdu hezky zabalené, nepoškozené. Když otevřete, takže album vypadá takhle. Je doplněno o dvoje rožky, jedny barevné, jedny černobílé. No a vevnitř jsou schované takovéhle krásné záložky, dalo by se říct. Já je dám ven, protože oni potom se v tom balíčku tak jako mlátí. A jedna je takovýhle strom. Uvidíme? Neuvidíme? Neuvidíme? Šmangute. Takhle strom a takový krásný list. Album je opravdu kvalitně provedeno, ta barva je krásná, jen vepředu taky. A jak můžete vidět, tak tady má ještě jednu takovou přeložku a je na kroužky, takže ty listy se dají odepínat, připínat, odebírat a tak dále, protože když to album naplníte, tak ono nabíde na objemu. Je tam odhadem třeba 20 listů, nevím. Dávám přesný odkaz samozřejmě dolů do infoboxu, no tak asi odhaduju, že víc než 20 listů, mě tam teď připadlo dalších, takže možná něco kolem 40. Každopádně to provedení je velmi pěkné a už se těším, až si s ním uděláme nějaký další tutoriál, právě co si do tohohle alba udělat. Cena alba je tuším 17 eur. Takže můžete mrknout, dávám dolů odkaz do infoboxu a určitě můžete v obchodě objednat. Jak říkám, album je krásně provedeno, opravdu se mi hodně líbí. A nevím, jestli s ním udělám rodinné albičko, svatební albičko, anebo takové to roční. Každopádně v nějakém dalším příštím videu namyslím, co s ním a určitě se do něho pustíme. Bylo by super použít nějaké takové přírodní vaši pásky, třeba dozdobit to tím a tak dále. Takže do pozoru dejte bílé pastelky, fixy, vaši pásky a pustíme se do toho. Tímto děkuju Amazonu německému za spolupráci, za zaslání alba. A rozhodně mrkněte, stojí to za to a doba dodání takhle do Vánoc je zatím bez problému. Já vám děkuju za pozornost, já se jdu chystat na jarmark a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!